Vítejte. Co se děje v prostoru? Mám dobré a neúplně dobré zprávy, ale když budete teďka bedlivě poslouchat, tak vám předám něco, co i mně bylo předáno. Měla jsem velmi zvláštní sen o vodě, která tekla všude z potrubí, stříkala, plnila ulice. Prostě byla všude a byla špinavá. Probudila jsem se do rána, bylo to včera, kdy jsem měla pocit, že vlastně vůbec nic nemá cenu. Byla to taková temná žumpa, která tam byla. Vůbec jsem nevěděla, co mám dělat, protože jsem se toho lekla. A když se leknete, když najednou tam nastoupí ten úlek, tak nevidíme tu pravdu takovou, jaká je. A jedna velmi moudrá žena mi řekla, polož si nejdřív naprosto základní otázku. Je to tvoje? A já jsem si ji v klidu mysli položila. A najednou to všechno zmizelo. Jak mávnutím kouzelného proutku se zvědomil můj osobní prostor, který byl mocný, který úplně postrádal tyhle emoce, které mě napadaly doslova po ránu i podvědomí. A vlastně já pochopila, procítila, zažila, že tohle se přesně děje v éteru. Taková prostorová deprese, prostorový, bezmocný, zoufalý křik toho vědomí. Je to velmi zajímavá věc, když budete tiší a poslechnete tuhle radu. Zeptejte se teď, je to, co cítím, moje? A chviličku vnímejte odpověď, vnímejte, co ucítíte, jestli se to promění, jestli dojde k té proměně těch pocitů. Protože když budu povídat pohádku o jednom království, které pokryla temnota podzimu, kde už slunce dlouhou dobu nesvítilo, začínali být lidé bezmocní, necítili tu svoji moc, měli málo energie, nedokázali se příliš z těch svých nor králičích, víte, že máme ten rok králíka, vyhrabat. A tak pomaličku zapomínali na to, že jsou mocní. A byli nemocní nebo bezmocní. Ale byl tam jeden malý chlapec, který si vzpomínal na to malé světlo. A ten chlapec si nechal malinké světýlko. Měl ho pořád při sobě. A díky tomu malému světýlku viděl, že lidé ledaco zprodávali. Zbavovali se velmi dobrých příležitostí. Prodávali tu svoji zemi, protože neměli na to pěstovat na těch políčkách něco. A prodávali to a tak vlastně pak pracovali, ale ne na svém. A vlastně se pozvolna pomaličku stávali bezmocnými otroky a naráželi na systém, který nefungoval. A tak i bylo pár mužů i žen, které se snažili ten systém předělat a změnit, ale vždycky do něj zabředli a vlastně ať měli ty nejlepší možné představy o fungování, tak s tím nedokázali pohnout.
Chlapec si však řekl, že se bude starat o sebe. Že pokud všichni se o sebe postarají, tak vlastně všem bude dohromady dobře. Že nemá očekávat nic z toho kolektivního velkého vědomí, ale soustředit se na to vědomí svoje a zařídit se i v době, kdy není tolik té moci, není tolik toho světla. Jsme možná v noci. Vidíte, jak si hraju se slovíčky? Ale podzim úplně nabízí právě tyhle energie, které zavání doslova ukončením smrtí. Je to občas depresivní bez toho světla, ale stále máte to světlo uprostřed sebe a máte stále možnost zeptat se, jestli to, co cítíte, je opravdu vaše. Jaké to je, když to je vaše? No tak si v tom snadno uděláte pořádek. Jaké to je, když to není vaše? Tak to zmizí, když se toho takhle zeptáte. Ten základ je, že když to není vaše, tak s tím ani nemůžete moc dělat a trápit se nějakými kolektivními věcmi, jakože Česká republika je nejvíc odíranou zemí Evropy a tak dále a tak dále. Nějak jsme si to zasloužili, že to tak je. A jestliže změníme každý to svoje nazírání, ten svůj domeček, tu svoji srdeční čakru, tak to prostě všechno bude dobrý. Ale když dál budeme jako v tom království bezmocní, no tak jsme bezmocní. Jsme bez moci a my ji často odevzdáváme. A ta doba teď skutečně i konstelačně hodně tlačí. Deprese je vlastně tlak, jo? Tlak. Je to tlak tenze, tenzního nedýchajícího těla. Takže nejdřív se zeptejte, jestli je to opravdu to, co cítíte vaše. Pak si jděte zaběhat někam na čerstvý vzduch, zasportovat, zalézt, cokoliv vás učiní šťastnými. Namalujte si nějaký obraz nebo udělejte cokoliv. Prostě spravujte si tu duševní hygienu. A pak tam to světlo bude. Soustředujte se do té srdeční oblasti, protože když je to vaše, tak s tím něco můžete dělat. Ale když vás zaplaví ta špinavá voda v těch ulicích, tak to není vaše a s tím se strašně špatně něco dělá. Takže uklidte si před tím svým barákem. Já jsem dneska uklízela tu svoji skříň. A my to dáme, věřím ve vás, tenhle týden bude možná náročnější v těch energiích. Já jsem vám říkala v itingu, že nám skutečně je vystaven v listopadu takový účet, že budeme možná skoprněle stát a dívat se vlastně kam, jaké plody jsme vlastně vyvolali tím, co jsme dělali. Můžeme hledat co změnit, přehodnotit, přeměnit v to světlo, nebo prostě jenom škrtnout tou zápalkou a to světlo znova rozsvítit, takže i tohle je cesta, rituál, udělat si rituál světla, prostě rozsvítit si. Vidíte, že my už budeme mít brzo advent, takže bude adventní věnec, ale moje, řekněme, můj rituál ráno nebo večer, kdy si rozsvěcím svíčku, abych si zvědomila, že to světlo je ve mně, není nikde venku. Vy nebudete šťastní, jestli budete mít v peněžence o 500 víc. Nebudete. Štěstí leží úplně někde jinde, v tom, že pochopíte, že to světlo je ve vás, že vy máte tu moc nad svým životem, že my vytváříme tu zemi, to je země. A když se podíváte na to, co se na té zemi děje,
tak je to země, to znamená, že když hodně fouká vítr, tak je rozbouřená mysl lidí, protože ta země je z nich. Já vám moc přeju, aby tenhle týden jste pochopili, že vás může zvenku něco napadat. Něco, co skutečně úplně nekoresponduje s vámi, co cílí na lidi, kteří jsou, řekněme, hodně citliví, co okupuje jako bytost, doslova naše území, prostě je tady v té kotlince uhnízděná, protože narážíme na instituce, školy, prostě narážíme na řád nebo na dobu, která se vymkla z kloubů, jak říká Cílek. Takže trpělivost, srdce, dobrá vůle, protože lidem dobré vůle patří budoucnost. Buďte bdělí v tomhle týdnu, buďte hodně u sebe, doslova. Neopouštějte sebe za jakýchkoliv okolností. K tomu my učíme v té kraniosakrální józe si polknout, zvědomit si sám sebe, uvědomit si svoje jméno, aby ten duch mohl být s tím tělem šťastný. A možná o tom ta temnota je. My teď máme jednoho člověka ve tmě, takže se o něj staráme a ta tma je vždycky přínosná v tom, že vám ukáže, co máte v sobě. Máte se otočit na sebe. Ne bědovat, co je venku, ale otočit se k tomu světlu ve vás. A možná si položit jednu základní otázku, co můžu změnit ve svém životě, aby ten duch byl s tím tělem šťastný. Protože když už se vám třeba rozšířilo to vědomí a máte ten široký prostor, víte, že jste velký duch, ale nekoresponduje to s tou hmotou, tak je potřeba se do té hmoty prostě vrátit. Vrátit se, ale ne tak, jako do vězení, ale vlastně tak, že vy víte, že jste svobodní a díky tomu můžete být tvůrci. Žít vědomý život. Takže ať se v tom kolektivním nastavení teď vystavují jakkoliv těžké účty. Nejdřív se zeptejte, jestli je to vaše. Pokud je to vaše, tak s tím můžete něco udělat. A pokud je to vaše a potřebujete s tím něco udělat, tak to prostě změníte. Tak jednoduché to je. Takže krásný týden, mám vás moc ráda, vytváří se tady naprosto nádherná komunita kolem té kraniosakrální jógy lidí nebo bytostí, které sledují naše videa docela i z velké dálky, Čechy, které jsou v Norsku, zdravím na Slovensko. Moc mě těší, že občas mě posloucháte ve Švýcarsku. Je to moc takové hezké, když si uvědomím, jak ta planeta pulzuje a jak ty Češi jsou fakt všude. Takže zdravím a hurá do té moci. Do toho být mocní nad tím svým životem, být vědomí a ten týden dáme, ať je v jakékoliv energii, protože právě ten vědomý člověk je tímhle mocný, že on se může postavit tou bdělostí vůči tomu, co se v ten přítomný okamžik odehrává a to je naše obrovská, ale obrovská pomoc pro všechny.